Co budeš v práci dělat jako datový analytik? Samozřejmě, že tady to záleží obor od oboru. Jiné požadavky na datovou analýzu budou v bankách, jiné zase ve zdravotnictví. Obecně ale určitě narazíš na popisnou statistiku, tím se myslí zpracování dat, jejich čištění a validaci, tvorba reportů a souhrných tabulek. Zkrátka a dobře, takové základní přehledy a sumarizace nad dostupnými daty. Určitě budeš pracovat s vizualizačními nástroji a tvořit grafy. Jako pokročilejší se můžeš věnovat modelování, data miningu, testování hypotéz a nejrůznějším typům úloh, jako jsou regresní analýzy, predikce či klasifikace. Z výsledků analýz budeš připravovat reporty, data budeš interpretovat a prezentovat vedení firmy. A taky budeš hodně mluvit, protože tě určitě nemine komunikace napříč týmy i vedením. V průběhu posledních let je potřeba datových analytiků ve firmách a společnostech stále větší, což jde ruku v ruce s celkovým posunem populace, současným technologickým rozvojem a digitalizací. Roste také množství informací, které jsou těmito technologiemi produkovány. Před takovými 15-20 lety by možná nikdo ani na žádnou datovou analýzu nepomyslel. Díky datům dostupným z LinkedInu také můžeme identifikovat pracovní pozice které byly v předchozích letech nejvyhledávanější. Dle žebříčku nejvíce žádoucích profesí v roce 2020 se datový vědec nebo datový analytik v USA umístil na pomyslném stupni vítězů, konkrétně na třetím místě. Podobný trend očekáváme nejen v USA. Dle Forbes se o datových specialistech dokonce hovoří jako o profesích budoucnosti. Jak bylo zmíněno dříve, jako datový analytik najdeš uplatnění ve většině firem. Zde ale uvádíme nejčastější směry a sektory, které by tě možná ani nenapadly. Kde všude se mohou uplatnit jako datový analytik? Například v pojišťovnách, bankách, v oblasti ekonomiky a účetnictví. Můžeš se také specializovat na webovou analytiku nebo marketing. Dál se můžeš dostat do managementu firem, obchodních řetězců, kde se věnují analýze nákupů a prodejů. V neposlední řadě je také velké množství zdravotnických oblastí, kde je analytik nepostradatelný. Například při analýze časových řad a signálů, hodnocení klinických studií a výzkumů. Zajímavá oblast je i analýza přežití, kde jsou odhadovány střední doby života organismu nebo doby do výskytu nějaké události. To se používá například při vyhodnocení účinnosti léčiv. Dali by se jmenovat další příklady zdravotnických oblastí, ale ještě zmíníme jiné oblasti. Požadavky na datové analytiky jsou i ve farmaceutických společnostech, telekomunikačních společnostech, na vysokých školách nebo i na poštách. Na další příklady se podívej níže do textu.